Vítejte zpátky u Xenonautů. Teď jsem zase nějakou dobu nehrál, tak se musím trošičku zorientovat. Samozřejmě si vůbec nepamatuju, co je tohleto za UFO, jestli to bylo nějaký přistátý UFO, nebo jestli to je střední UFO, nebo co, nevím. Koukal jsem se, teďko jsem to loadoval z autosaveu. Je to tak, jo, a vypadá to, že asi i Ground Combat jsem měl předtím uložený. Vypadá to všecko na stejný čas. Možná z Quick Saveu jsem to loadoval. Resume game. No a já jsem tady ještě nezjistil ani, kde jsou nějaký UFOni. Jdeš sem a klikneš. Ty jsi týpek s puškou, jsi z brokovnicí. Ale asi půjdeš sem. A podíváme se, co tam je. A našel jsem UFO. A je rozbouřený. Tady už je konec mapy, tam už je konec mapy. Takže tam to je spíš menší mapa. A asi tady klidně zůstanu. Typek s brokovnicí, ty seš. Sniper. Mimochodem, byla oznámená další verze Xenonautů, týhletý Community Edition. A opravuje naprostou většinu, nebo asi všechny věci, na které jsem si stěžoval. Například takový to, jak v základně se špatně zobrazuje palivo. Hromada věcí, já si teďko si to z hlavy nepamatuju. Aha. Ty krávo. Jsem si říkal, že tenhle je tam trošku nebezpečně. Umře nějaký civilista. Jakub hrách z panikaře, aspoň že nekrvácí. No. Ježišmarja, máš tam pistolku. Klubu třeba 72. To je jedna varianta. A nebo takhle 90, já zkusím takhle. Vyšlo. To by taky šlo. Hráku. Ty se tady... Jo, takhle, ty se nemůžeš schovat. No tak doufujeme, že neumřeš. F5. Někde někdo umřel. Kde je druhý člověk se štítem? Jo, to je on. Naštěstí se tady moc nebojím, protože to vypadá, že tady jsou ty sektani. To je dobrý, ale tady jsou otevřený dveře, to není zase tak dobrý. Půjdeš se. Ty seš co, ty seš ta brokovnice. Až sem a otočíš se zpátky. Ty seš kulomet pořád. To je zvláštní, že můžu dveřma projít až k UFO. Cože? Tady je trošku nebezpečně. Ty jsi sniper. Klekni, klekni. No a snipera dám asi sem. Dobrý. Je tam skutečně obrovské množství změn. To bylo jakoby se UFO byly navzájem, co? Ha. Mám tě.
Ha. Dobrá zrada. Klekneš. To by bylo. No ale teď to budeš prozkoumat ještě trošku dál. Tohle je celkem dobrý. Asi bych měl trošku rychleji už jít tamhle doprava. Hele. Mám tě. Zatím jsem totiž fakt našel malou fonu. Co ty seš, sniper? Tak, tak. Hele, tady. Jakupe, Jakupe. Ježíš, on to nemůže vyměnit. Je. Tak. Jo. Takhle to jde. Dobře, vyléči se, jak to jen jde. Vrať si zpátky pušku. Pojď dál. Má někdo čas? Prakticky ne. F5. Další změna, která je v té další verzi, je například to, že při otvírání dveří dochází k reakční střelbě, zatímco teďko ne. Já to nechápu, podle mě tohle toho nikdo nevidí, tak jak ho můžou unnervovat? Co ty seš? Ty seš ten s brokovnicí? Když přijdeš k němu, tak ho můžeš zastřelit. To uděláme. To by šlo. ...95% misnu. To by taky šlo. Tebe se snažili unnervnout, co? Já si půjdu se. To je super, jak je to průchozí ty budovy. Tyjo, teď byla nějaká mrtvolka. Sniper byl fakt neschopný. Tyjo, co ten tady dělá, to už si skoro ani nepamatuju. Ne, dokonce dvě mrtvoly. No. Heavy weapon, jo, ten pes 100% sem. Tak dobře, tak sem tady si klekneš. Tohle to je taky zjevně nová mapa, protože to UFO je takhle na relativně netradičním místě. A to se mi líbí. Souťák, pojď ven. Ty, pojď taky ven. Ty už ne. A to je tak všecko. Co sniper, ten taky bude. Komandér Linea Bergman. Bylo uvnitř UFO. Tohle to je podle mě zvuk přecházení přes trávu, neboli jeden UFO bude buď tady, nebo tady.
Pane, by to chtěl člověka ze štítem, aby to šel prozkoumat. Není tady někde díra? Je tady díra. To nemůže obejít, ne. Jo, to je pravda, protože tam se ten, tam se to spojení musí přeskočit a to neumí. Se štítem. Tak, týpek s puškou. No, tak půjdeš sem, nejdřív se otočíš doprava. Tam nikoho nevidíš. Jestli schválně, hele, tady jen svým trávu pošlapanou. Vypadá to tak, to znamená, že tam teďko zaměřím svoji pozornost. Klekni. Ty pojď radši za to auto. Ty seš Puškin, jo. Jo, ty můžeš sem, ty klekni, otoč sem. Ty seš sniper. Tak taky půjdeš sem, ty se ještě můžeš hnout. Si můžeš hnout celkem dost. Jo, tady to vypadá v pohodě, že tady nic ne. Nemůžeš kleknout a potom tady máme riflemana. Až jenom sem. Klekneš, koukneš doprava. Asi dobrý. Jak slyšíte, tak mám teďko trošku rýmu. To je taky důvod, proč jsem teď chvíli nehrál. Tyjo. Minimálně jednoho Local Forcea jsem viděl živý. Vlastně možná dva Local Force jsem viděl živý. Ale viděl jsem dva mrtvý civilisty, což je blbý. A myslím, že tady už nic nebude. Ano. Tak, ty půjdeš prozkoumávat dál. Někde tě tady očekávám. Aha. Schována pod Tatrami. Co ty seš? Ty prej nemáš šanci. Ty taky nemáš šanci. A odsaď? Haha! 26 krát 3, klekni. 31. Papada. No, věda, 7% se trefí a kolik to bylo 31 krát 3 se netrefí ani jednou. Ježíš, ten má málo času. Třeba 59? Ten se ani nehne, ten se hne dvě políčka. Tyjo, to je špatný. Ačkej, nemáš nějakou pistolku? Taky nemáš. Ty bláho, proč jsem dal někomu, kdo má 73 času heavy weapon? Ty nemůžeš. Co? Ty, ale i kdyby to šlo, tady bude fakt velký nebezpečí, že se zestřelím vlastního. He. Ty si klekni. Ha, skoro. A ty seš sniper, jo? Bohužel to tady blokuje UFO. Stále nula. Krásných 9%. Přišel sniper. Zamířil. Střelil v ulici vedle. A ještě máme heavy weapon, ten je fakt na nic, bohužel. Půjdeš sem a zkusíš třeba vystřelit příště, když to bude. A to bude dobrý tady vzadu. A do štítu. Jo, já vím co, tady se vlastně vyzkoumává štít v téhle hře. Hehe.
už se na ně těším. Tak co, vidím ho pořád. Vidím, můžeš ty na něj? Nemůžeš. Pff. On popošel? Blbý, že ho nevidím. Už to nevadí. A zajímavě přistál UFO na kolejích. Ale rozhodně to není nereálný. Tak dobrý, teďko tam všechny pošlu. Ty jsi sniper, jo. Tak ty se spíš takhle začátku někam schovej. A další, ty jsi Puškin. Ty seš takovej ten polozraněný. Ty seš úplně na nic. Ty budeš dobrý. Ty seš strašně daleko. F5? Nevím no. Anerování. A ještě cizácký kolo. A kolik tady je těch kyberdisků? Půjdu se aspoň podívat. Nic nevidím. Půjdu zase ven. Ech, zavři dveře. Tam ani nedojdeš, jo. S kulometem spíš ne, ty spíš jo. Potom tady, kde je tady tohle, tam si dopředu hodně. Proč jsi takhle blbě otočený? Sniper. Prosím, žádné granáty. Super. Zase F5. Konec kola. Nic. Probíhá náročný výpočet u ufonu. Ha, nic. No, jak já to udělám? Hele, ty půjdeš sem, ještě tam nám jedno týpka ze štítem u babou vepředu. Jo, to je taky další věc, kterou tam opravili, že pokud ufon míří za na někoho za člověkem se štítem, tak i ten člověk za člověkem se štítem má bonus na skrytí, na netrefu. Neboli přesně to, na co jsem si taky začátku stěžoval, že to je nereálný, že by tam nebyla žádná překážka v podobě štítu. No, teď by to opravdu chtěl, aby tam nepřišel žádný granát. Prostě všechny chyby to tam opravuje. Ta komunita je skutečně nadšená. Jo, ještě, všichni, pojďte. Vidím dva. Jo. To oba asi... Wow, oba asi trefil do štítu. Hele, tady je takový ten trošku obrněnější. Ty budou mít všichni takovej pokrok v reflexích? V reflexech? To pak sniperovka? Ty bláho, to jsou reflexy. To uložíme, to se mi fakt líbilo. Ah, to je nic moc. Ještě by někde měl být jen psion totiž, aha. Dobrý den. Ale tady je mrtvolka, tady není psion. Týpek s puškou, jo. Ten je tam totiž hodně schovaný. Jaký máš trefy? 14% je hrozně málo. Tak to musí být strašně neschopný, co?
Nejseš ani. Jseš dost schopný. A já se ještě potřebuji tady podívat doprava, sakryš. Ty a ten má špatný brnění a špatnou zbraň. Tady někde podle mě ještě musí být ten psion. A vyšlo. Ty si klekni. To by jaky šlo. 42. Konec? Konec. Kolonel, major. Štěpán Bun. Takže reflexy, reflexy. Ty nic, reflexy. Reflexy, super. 81 tisíc, dobrý, aspoň že to na to mi říká good, což je překvapující, když jenom půlka lidí přežila, to by mělo být tak jako průměrný, buďte rádi. Non-combatant, guard, officer, hele, officer. Přišel jsem v Austrálii předtím, jo, pomalu, ale jistě se rozpomínám. Výzkum a Assault Shield Excellent, tedy dalšího interceptora vyrábím. S penězma jsem na tom slušně. Tady mám novou základnu. Pojďte. Co? UFO se, jo, tady ne, tak to je bohužel smůla. Command Center v Jižní Americe. Takže tam potřebujeme aspoň Jižní Amerika, aspoň radar, ale on je strašně drahý, co? Jo, další věc, která bude změněna v té další verzi je ta, že když přepnete bázi, tak nemůžete rovnou začít stavět zmáčnutím, ale musíte nejdřív vybrat budovu. Což by bylo super, kdyby to takhle fungovalo. Kde to bylo? Jsem tady. Já možná jsem to předtím ještě nějak zboural, ale v nějaký týhletý základně, asi v týhletý tuším, v týhletý základně jsem totiž tady stavěl tu obranu, přepnul jsem to sem, myslel jsem, že pořád stavím obranu, jenomže se to přepnulo na store roomy. To byla jedna věc. Potom taky tenhle ten seznam soldierů, ten je mnohem. Ten je jakoby posunutý vejš, takže jich jde vidět víc, totéž. Tady je to posunutý, taky je zvětšená tato tabulka, takže nemusíte scrollovat, ale všechny tyhle ty základní funkce, ty už jsou tam od začátku, taky například asauták má původně assault rifle a potom, jmenuje assault rifle? Ballistic shot. No, tak asauták asi. A má úplně nesmyslný množství granátů, což většinu lidí ze začátku přetěžuje. Hromada takovýchhle detailů je opravená. Ha! Ja. Takže je to přímý zlepšení upgrade, teda combat shieldu. Ano. Se to funguje úplně stejně. Jsou tam cizácký slitiny a je to mnohem ještě účinnější. Hmotnost je pořád stejná, ale je to výrazně výdržnější. Ano, což na naše jednotky preferujou. To je super. Super asi. No a musí používat pistolku, protože nemůže používat obouruční zbraně. Super. Tak, co chci dále? Ty mi umožňuješ plasma weapony vlastní. Co já bych potřeboval? To je možná ten interrogation, co? Protože tady někde. Interrogation. Mám za úkol. Což mi umožní podle mě zajímat. Jakože. Zajmout. Ufony.
To je ono, study our alien captive. Communicating. A bych možná ještě chtěl vědět. Method of capturing them. Tak to možná chci. Precision plasma. Ho, ho, ho. Je otázka, co? Co je plasma kanon? Machine gun. Jo, alien plasma kanon, ale to nebyl rotačák, to byl takový ten ďábelský odpalovač, že to hodil jednu obrovskou kouli a tam ta bouchla. Takový asi raketomet to je. Base upgrade není špatný. Ha, to taky není špatný. Já se vezmu tohle, to mi bude bavit. Tak, a vyrábět armor weapons, jste ve weaponech? Je to kurníké? Jo, že by mi to nahradilo ty štíty automaticky? To by bylo jo! 160! Ono to bylo automatický! 160 místo původních 80! Jsem nadšený! Jsem absolutně nadšený. Save game. X-com 2. Tak kde máme... Tyjo, tady dnes někde musí být nějaká cizácká základna. Ty no range, tak a taky ty. Já tam pošlu Charlieho, tyjo. Ale ještě ho předtím převybavím, protože myslím, že jsem tam měl nějaký. Jednak tady mám jednoho člověka polomrtvýho, respektive už tam vůbec není. A potom jsem taky měl člověka s heavy weaponem, který byl úplně neschopný, že měl málo času. Takže ty asi naschledanou. Tak ještě nějak, když se podíváme, tady heavy weapon Vasilev, že jo, ten bůh. Takže ty naschledanou. Vasilev. Vidíte, na palubě. Vidíte ty medaile? Podle nikdo jiný nemá tolik medailí. No a dále chybí kdo? Shield je, sniper je, jeden rifleman chybí. Ty budeš krásný rifleman. Change role, rifleman. Nemáme na to rifle. Nedá se nic dělat, no. A taky nemáš zbroj. Hele, všem vybavím zbroj. No. Můžete dát ještě víc? Heh, takový věcí. Tak já mu asi dám granáty. Já je vždycky chci naplnit úplně. Other? Jo, to je tohle. Cože? Ten má krutou sílu, to jo. A, to je pár dobře. Je. Vždycky je chci naplnit úplně, protože tím, že jsou hodně naplněný a choděj po bitevním poli, tak se jim zvedá síla. Zkontroluje se, někdo není přetížený, vypadá to, že není. Ten má tak malou sílu, Ježíš Maria. Super. Hele, zase uložím. Třeba XCOM 3. A schválně tady dolů pošlu Charlieho, protože si myslím, že tady někde musí být cizácká základna. Hele, Charlie sem, potom. Ty, Charlie, novej cíl. Tak, pojedeš. Sem, pak sem. Sem. Ano. Ne, pane bože! Tak tohle to by jaký měl opravit. Novej cíl. Sem. Potom. Charlie, no, novej cíl. Ježiš, to bylo trapný. Tak,
Tak, tak. Tak, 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 tak. A teďko místo toho, abych kliknul pryč, tak absolutně kontraintuitivně musím zmášnout cancel. Ha. Ale uděláme to jinak. Ty poletíš sem a... No, třeba tak. To je někde ta základna musí být, ne? Hej, kolik máš? 49 fuelu, jo, to znamená, že se musí hned vrátit, podle. Je 12. Tam to jde, musím najít přece tu základnu. To je, tak já pošlu ještě trošku níž. Novej cíl sem. No tam tať. Potom. Novej cíl. Sem, sem, sem. Je takhle, ale tady asi nemusím úplně nahoru. Sem, sem. Tak. Tak, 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 tak. No, a jinak nevím, jako. Tady podle mě někde musí být ufonská základna. Co to je? Jako kde je? Chápete to? Tak teoreticky jsem mohl minout tady úplně na rožka. Já to nechápu. Prostě jsem ji nenašel. Dobře, tak jeď do základny. To já jako fakt nevím. A UFO. Střední 1800 km za hodinu. Intercept Note. To je jaký? To je tamto. Takže na to půjdeme těma dvěma. Ty ho dohoněj dále. Jo, a potom ještě další věc jsem si vzpomněl, jaká tam má být upravena. Při těchhle z těch, dokonce dvě mise jsem si vzpomněl, při těchhle z těch autosimulacích, autorizolvech, v současnou chvíli není započítaný, že některý letadla umí udělat takový ten evasive roll. To znamená, když na něj něco letí, tak on může uhnout. Tak teďko to ten autorizolv neumí započítat. A další věc je ta, že pokud nějaký letadlo umí vystřelit rakety, tak je to vždycky automaticky použije. A použije to třeba všechny rakety, přestože by k sestřelení toho UFA stačila jenom jedna. No jo, no. Další. Proč jsou všechny tady? Taky za 1800. 2800? What? Very small. Hele, zkusíme tady tímhle s tím kondorem. Určitě už to přeuložím jako x-komaté jedničku. Small 2000, kde to je? To je tady. Stoprocentní Victory beru. Cože, to bych dokázal udělat úplně bez ranění. Já to loadnu a zahraju to sám, protože to dokážu fakt udělat bez ranění. Co to je? UFO detekty, další. To nebudu řešit momentálně. Cancel. Joj. Hoo, 100% Victory, ale chci si to zahrát, protože to mě je fakt zajímavý. Heavy Fighter mám 100%? Jo, to je tenhle ten. To je... To už je Above Land, 100% Victory. Já si to chci zahrát, samozřejmě, že si to chci zahrát. To je totiž někdo úplně jiný, než jsem si myslel. Hele, určitě nechci, aby stříhal obě dvě střely zároveň. A doufám, že oba umí se vyhnout. Tyjo, ten je rychle jak svině. Hele, zničen? Co to bylo? Je počkat. Cože? Squadrono.
Novej cíl. Na ně? Počkat, tak na koho on to předtím šel? Jo, takhle, to totiž bylo tak, že tohleto UFO, takovej ten very small. Jo, a on teďko nemá rakety, sakra. 0% vektory. Disengage, to je trapný, tak ještě jinak. Load game, protože ona mě zautočila jiný UFO, než jsem si myslel. Já myslím, že už jsem proti tomuhle, proti... Cože? Go to last note location. Select new target, neštvěte mě. Tak úplně jinak. Pořád to budu loadovat, dokud... Protože mně se zdá, že ten stav je trošičku jiný. Ne, takhle small, to je v pořádku. Ach jo, tak novej cíl, to je na malý. Dobrý, engage. Hele, vám dvěma to zatím zakážu. Já doufám, že to dokáže celý udělat tenhle ten jenom těma střelama obyčejnýma. Foxtrote, ty radši letí úplně vedle. A ty jako fakt hodně zpomal. Jo, on... Vidíte to? Sice jste 93%, ale vypadá to, že ještě prakticky není poškozený. Heavy damage 65? Crashlands, to bylo dobrý. Ne, proč jak to, že jsi to také strašně zrychlil? Tak, teďko nám je zautočil 0% victory. K tomu nevěřím, předtím to vyšlo úplně v pohodě. Předtím prostě se střelila jedna raketa. No. Že jo, destroy, prej 0% já vám dám. Hele, heavy fighter data core. No, sakra, proč to mezení takhle strašně zrychluje? Uložím to jako x4. No. Co ty? Ty nemáš fuel. Tady je další nový UFO, no, s tím bylo asi? Z Asie, to je moc rychlý, co? Takže mám smůlu. Tak co na tebe? Foxtrot, Condor... Já potřebuji, aby Foxtrot měl dvě rakety. Hopla! Co to bylo? Nějaký UFO zmizelo, ne? Pane bože, to tomu Foxtrotovi nemůžeš dát další raketu? Další UFO zmizel. Tak kde? Dokážu, já to nedokážu dát bez dvou raket. A to už by... Proč ho nemůžu dát, když není rearmnutý? 100%. Repairing nějaký je zbytečný. Intercept s Charliem. Třeba to vyjde. To je kde zase? To je tady dole. Jo, ještě to je crash site, ty, na to jsem úplně zapomněl. Ty, 97% victory. To znamená, hele, tail until overland. A teďko engage. To je úplně luxusně si zahraju, že? Oba můžete. A ty chceš letět fakt rychle. Jej, leď sem. Ještě předtím než... Hehehe. Je taky zvláštní, že tenhle ten kužel ještě nesahá na to UFO. A on už střílí. Ty už leď pryč a ty...
Jde teďko hodně zpomal, hele. CMP. Hehehe. Kolikže to říká, je 98%? Krásných 100. Tak, co udělám? Tady mám crash site, teďko to uložím. Aha, tady mám ale další. Ah, další UFO na sestřelení, yes. Plus 82%. Ajajaj. No to je medium. Myslíte si, že mi sestřelí Charlie? Prej ne. Sakra. Strašně moc událostí spawnuje. No tak. To je taková svině tohle UFO? Ještě pořád nemůžu. A taky už si sednu. A dobře, tak začne mise. Co to teďko zkoumám? Ten Alien Communication Array? A další otázka je, toto je landing shipa? A ještě jedna otázka je, kde je konec mapy? Irons. Samý prýma věci. Car bomba. Jak je ta mapa velká? Ale je takhle malá. Tady je hodně dlouhá. Ach, tak se. To je znak horem, asi jo. To je dobrý. Tyhle ty mám rád, protože jsou relativně neškodný. Takže, co se stane? Ideálně vyleze sniper. A střelí ho. To bylo ideální. Ty nemáš šanci. Další ideální věc je například ty. Pokud máš dobrou trefu, 77 je slušný, tak totiž puška, když se zamíří, tak je taky dost dobrá. 52%, já to říkám. A on ještě může přiběhnout, přijít blíž. Můžeš jít sem, tady si klekneš. No, 66. Já. Buněne. Co ty? Stíneš kleknout? Ty jo, radši ne je zamířím. To bylo dobrý. Uložíme. Hrozivě strašidelný zvuk zase. Chce. Skoro kdyby tady neměl být gumový chlap. Crouch. Ty. Crouch. Ty. Ty to moc nevymyslíš. Ty. Ach. Ale ty radši se držte všichni pohromadě. Co ty? Ty taky nebudeš užitečný jinde než tady? Já jsem si myslel, že seš to ty. Klekni, klekni. Ty klekni, ty klekni. F5. Konec kola. Tohle to vypadá dost pouštně, takže tady by možná ani nemuseli být civilisti. Aha, takže tady on si jeden vylezl. Co to je za zbraň, tyjo? Musí být nějaká sniperka. Cože? Druhý patro? Proč mi to ukazuje druhý patro?
Takže víme, že tady byl někdo, nějaký UFO. Já očekávám, že tady bude UFO. A tady každopádně tebe trefíme takhle. To si dělá legraci. Hele. Ivan. Ty. Než si ho supresnu, tak půjdu na něj 88. To by šlo. Dále si klekni. A ty. Ty, já se fakt bojím, že tady Natašu supresne. Hele, ten krvácí. To jsou věci, to jsou věci. Natašo, ty pojď vedle. Začni toho druhého léčit. 22, jo, nemůže víc. Vem si to zpátky a ty ho znič úplně nejvíc. Je supreslej, to znamená, že k němu můžu doběhnout. Kdyby nestál tenhle týpek v cestě a tenhle týpek v cestě. Takže to, teoreticky k němu můžu doběhnout. Prej nemůžu, protože moc léčil. Tak jinak, kde mám snajpera? Ano. Ty pojď. Z rány. Zajímavý, že už nepoužívám dávku tak moc, ale používám víc, teďko ty přesnější. Uložit. Jo, a ty víš ještě o někom tady přímo před sebou? Aha. Ty už nemůžeš, ty. Ty zase nemůžeš trefit. Řekl bych, že drobná změna úhlu by to mohla vyřešit. Ty když si klekneš, tak to půjde. Hele, dokonce ho trefil do štítu. Ha. Proč je tam furt blok 19%? Teď by to mělo být tak... Jo, počkat, ale to je, že on když klečí a je přímo u něj, tak... tak nemá pravděpodobnost trefy. Tak, takhle. Jo, ty už jsi za maximální vzdáleností. A přesto máš 95%, teda 59. To znamená, že když k tobě půjdu blíž... Třeba takhle, ne? Už máš 88, teďka si ještě kleknu. 90. Ty krávo, to jakou má přesnost? Má 78%. To tahle ta puška je fakt dobrá. Ty můžeš střelit. Mohl bys střelit, kdybys měl správný úhel. No, za pokus nic nedáme. No a ty teďko asi už prostě na něj střelíš. Dokážeš dvakrát? Nedokážeš, bohužel. Takže klekni. Zatím se fakt daří. Kromě toho jednoho týpka, který byl střelený, to byl tenhle. Klekni mírně, otoč, všichni klečej, ty se trošku otoč doleva. No. Svíňové. Svíňové. Jako trefili ze strany, tak tam neměl štít, že jo? Ještě navíc. Ty jsi Zlotník, komandér Denis Zlotník, jo? Tak, co uděláme? Ha, to mohl být on skutečně. Máme snajpera. Ukážeš ho trefit ty? Luxusně. Ty jsi snajper? Bohužel mis. 80, jo. Tak ty tam nedokážeš doběhnout. Ty to pak podle mě dokážeš zachránit takhle odsud. Ne. To bylo hodně špatný.
Kolik máš, jo, tu 27. Jo, další věc samozřejmě, která se tam opravuje, je, že u té kapičky bude napsáno, jaký množství toho damage se dostává. Prostě všecko, na co jsem si stěžoval, že to tam není, tak tam doplňuju. Je super snutý, to znamená, ta k němu může úplně v klidu doběhnout a bude. Ty můžeš dojít sem a brsnout. Ano. No. Jak to, a jo, takhle, ty už nemůžeš. Tak ty nejlepší, co můžeš udělat, je přijít sem a dvakrát na něj vystřelit. A nebo taky jednou. Kde je konec mapy? Tady. Otoč tam, klekni, ty se otoč tam, klekni, ty se otoč, ty se otoč, ty se nemůžeš otočit. Nahoře já to nechci moc přehánět. Já půjdu sem, ať jsem trošku chráněný. Možná, že kleknu, hodím někam světlici. Třeba tak. On jí hodil sobě pod nohy, jo. Ještě jednu? Můžeš. Tak druhý pokus. Dobrý. Tuším, že tam říkali něco o tom, že bude nějaký nový vzorec na vypočítávání střelby nebo něco takového. Už si přesně nepamatuju. No, a ty bys asi měl jít takhle dolů. Nějakhle za kytku. Už je skoro konec, ale ještě rot. Ty jo, ty jsou nic moc. Ale tady ten heavy weapon je aspoň dobrý, že má fakt hodně pohybu. Konec, neuložil jsem to. Ale venku jsem jich zabil už fakt dost. Jeden, dva, tři. Zase něco ve větším kole. To znamená, že to může být ta landing shipa, protože ta je dvoupatrová. Hele, a ty se musíš vyléčit. Hele. Viděli jste to? On tady měl model týhletý pušky, ale strašně malička ty. Chyba, chybička. Někdo tě musí vyléčit. Asi ty. Ja. Seživej seš. Tak dále potřebuji, aby si šel asi takhle dolů prozkoumávat. Kurník, ty jo, to je daleko všecko. Předpokládáme, že tady už nikdo není. Tam zkoumává dál a stakl nějakou lerojnicí. Puf. Tak, už si nemůžeš kleknout. A, zase do štítu. No to je... Nic moc. Klek, že jsou všichni strašně daleko. Tak ty půjdeš blíž. Zajímavé, že jsem pořád nenašel tu UFO, to je tak velký. Ale tak tady už nejspíš nebude, to asi fakt bude tady dole. No. Ty tam půjdeš. Ty tam půjdeš. Klek doleva, můžu vysvětlit. A nebudeš na světlici. Ty jsi sniper, jo, tak sniper, ty půjdeš sem. A potom odsud někoho trefíš, kdo bude tady. To je ideální. Taky jsem jim navrhoval, aby tenhle ten mod, že to tady ukazuje roli panáčka, aby ho zařadili rovnou do té Community Edition. A shodou okolností se mi zdálo, že ten týpek, který vyvíjí Community Edition, že ten vyvinul i tenhle mod, takže by to mohlo projít. Co ty seš, heavy weapon? Kam tě dáme, ty jo?
Klakni F5. Už se ani nepamatuji, kdy jsem naposledy ukládal. Říkal jsem, tuším, že ufoni nemají postih pře v noci, že mají dohled, já jako nevím kolik, že mají 18. Zatímco ksenonauti mají v noci jenom 10 nebo 12, já si nepamatuju. A tuším, že auta mají víc. Hele, hele. Ha. Tak skutečně UFO tady. Musím tě najít. Ale našel jsem tě. 57, 50, jdeš sem. Ježiš, tady máš dokonce ještě horší blok. No, dobře. No, to je výborný. Co víc si přát? Pětkrát 3 velmi dobrý. 42x3 velmi lepší. 0x3 nic moc. Budeš sem. Taky klekneš. Jo, je super snutý. To znamená... Ne. Pojď se, tak ty máš 37%, jo. Já potřebuji, aby měl 28 času. Je. Tam nedostřelí, to mě nepřekvapuje. Štítník je moc daleko. Ty nemáš šanci. Odsuď, nemáš šanci. Odsuď, nemáš šanci. To není moc dobrý. Pojď sem, otoč, ty. Ty neuděláš nic. Jo, ty můžeš střelit, hele. 24 potřebuješ, jo. To dáš. Tenhle ten to asi schytá, 86, to je Natasha Gomez. Aspoň dostane víc životu do příští mise. No, tady dole nejlepší věc, co můžou udělat, je prozkoumávat dál. Nic lepšího nemají na práci. Teď pojď třeba takhle sem. Klekni, klekni a otoč se spíš doleva. Ty, no, ty dopředu. F5. Cože? Granát. Jenom 6 damage'ů. To jde. To jde. Tohle to je taková ta... Dva granáty? Tohle to je taková ta super vybavená loď. 4 ufony. A navíc ty jsem si úplně rádi otvírají dveře. Jsi super snutá. Ale vidíte, teďko tady je ta ikonka špatná. Takže. Ty půjdeš k němu a střelíš mu do hlavy. Doufám, že nebude reaction fire. Není. Dále. Ty nejseš super snutý, takže půjdeš sem. Už nemáš štít. Ach jo, takže teďko vás potřebujeme nějak vyléčit, jo. Ty nemáš, předpokládám. Jo, ty máš naopak. Takže ty půjdeš sem. Tak si to vyměníš. A kdo má méně životu? 27, 19. 19 je méně. To je lepší. Ten nemá čas. Vy se aspoň takhle otočte na ně. Prostě nemůžeš otočit dolů, ty už nemáš čas, to je dobrý. Ty, tak, crouch. Tady už to nehoří. Nicméně, tohle UFO už není legrace. Jako, tady se kdykoliv můžou otevřít dveře a prostě na vás přijít granát. A já doufám, že už venku nikdo není.
Crouch. Co ty, hele? Kde je ten kaktus? Já se chci se takhle stoupnout za něj. Crouch, ty, sniper. Co, taky za kaktus, nebo ještě víc? Ještě víc. Crouch. Uložíme radši jako novou hru. To je celkem těžká mise. Štíťák bez štítu, to je štíťák se štítem. To je proskoumávě. Nejhorší bude, až tady najdou ufona. Jako, co oni s ním udělají tyhle dva experti. Mě fakt zajímalo. To je fakt výborný. Půjdeš sem, otočíš se mírně doprava. A konec. Cože? Co to bylo za úhel? Já myslím, že ona měla trochu času. Já myslím, že jo, takže s ní uhnem, protože já jsem fakt nepočítal s tím, že v takovémhle úhlu to půjde střel. Když to ještě loudnu. No a ať mi vůbec neříkají, že tady to skrz ty dveře mohl prostřelit. S tím nesouhlasím. Load. Ground combat. A to bylo ještě před pohybem těma dvěma prdělama dole, nebo ne? Jako... A sakryš, ty. To není moc dobrý. Tak jinak, no, tak vy furt půjdete takhle dopředu. Tady si tady uděláme úplně to tež. Půjdeš sem, tam si klekneš, ty dojdeš sem, ty si klekni. Ty nemáš čas, ty. A uvidíme, F5. Fakt doufám, že tady nepřijdu o kolonela Natašu Gomez. A lepší. A něco v horním patře. Bleeding. Ty, ne, on má... Jenom dva, to je na nic. Tak, jeho vyhýlova dva. Další změnou by mělo být to, že medy, nebo navrhovanou změnou je to, že když ten medkit dopotřebujete, tak zmizí. S tím, čímž úplně souhlasím. Ty seš vyhýlovaný, ty ještě ne. No, dobře, že sebou taháš dva medipaky. Protože skutečně potřebuješ dva. Tak, vy jste všichni připravený. F5. Ještě to tady dole musím zkontrolovat. Bych potom po mapě nehodil nějakého posledního zbloudilce. No, vypadá spíš dobře. Pádně dobře. Tak F5. A prosím tě, ty reaction fireuj. Máš krásný výhled vždycky úplně ven. Je to ten, co přistál? Je to UFO, co přistál, co? To znamená, že posádka je kompletní a je to celý nezničený. Aha. Já myslím, že není kam spěchat. Pěkně si to takhle udělám. Hele, kde ho vidím? Chyba. Tohle to bude nějaká chybička. To je určitě chyba. A navíc v horním patře? What? Tohle to je bug určitě. Co a ty na něj? Aspoň, že na něj nemůžeš střílet. No, účinnější štít je dobrý. Tak, ale vy si nabijte a takovýhle věci. Ty
Ty nepotřebuješ, ty si taky nabij. Ty už nemáš moc času a ty... Taky ne. Radši uložím jako novou hru. No, reaction fire, od všech, tady od rotačáka, rotačáku, pojď. Jo, sniper, ten má dokonce negativní mod. Jo! Jo! Na to jsem čekal celou dobu. Sniperovka má tuším negativní modifikátor reakční střelby. Že reakce se počítá z několika věcí. Jednak z vaší reakce, jednak z počtu zbylejch time unitů a taky z modifikátoru zbraně. A to je myslím všechno. Půjdeš sem, otevřeš, rotačák to tam rozstřílí. Tak nějak. 0%. Tak dobře, že nesupresnul tohodle. Máš ostřelit? Můžeš. Ale to bys už nestačil zavřít. Máš kleknout? Můžeš. Bylo 14, 17. Trefil jsem ho dokonce. Co ty? Myslím si, že teďko už se neodvážej vlíst ven. 14, tak jenom 14, strašně málo. Je supresnutý. Ty už nemůžeš. Ani si nemůžeš nabít. No, ty můžeš dělat dost riskantní věc, že tam vylezeš. Zkusíš ho trefit. Hele, jsou tam dva dokonce. Och, pojď takhle pryč, sniper. Bez šance, odsuď. To by měl mít šanci. Jak to? Ten taky nemůže. Sakra, jsem to špatně odhadnul. Můžeš kleknout, můžeš kleknout. Yeah. Takový zaroh stříl. Ale ty ještě můžeš jít se. Mimochodem zaroh stříl, já nevím jak se tomu říká jako reálně. Ale to je skutečná zbraň. Corner shot. Tak, pojď pryč ty. Už jenom zavři dveře. A radši, no dobře, F5. Myslím si, že všichni ufoni už jsou dost daleko od dveří, takže by neměli mít žádný nutkání. Tak, to je vidět jedno, to je druhý, ale jo, tak. Za prvé, ty začneš snajperovat. Dále uhneš, protože nechceš, aby tě zasáhl člověk s rotačákem, s kulometem. Potom, pořád na tebe chci. Ježíš, Maria. Myslím, že už máš lepší procenta, výrazně. Ne, je supresnutý. Ty uhni, ty ho zkusnou střelit. Ty bláho, ten je nějaký nesmrtelný. No proto. S atomem nepo... S atomem nepočítal. Klaky. Uhohoho. Tři rány uložit. Tak. Já to pomaličku tam začnu prozkoumávat. Zde vypadá trošičku jinak, to je pěkný, že aspoň, že ty designy UFA jsou proměnlivý. No a teďko to vypadá, že ven už asi jen tak někdo nevejde, to znamená, můžeme se sešikovat takhle přede dveřma, zavřeme.
Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ty pojď taky blíž, ano, to je jedno, klidně úplně k tomu, ty pojď sem, otoč. Pojď sem. Pět? Jako, já si fakt nechci představovat, co se stane, až tyhle ty ufoni budou mít nějaký schopnější psionické schopnosti. Ale konec skrytýho pohybu. Takže otevřeme. Co dál? Jedny dveře, druhý dveře. Já to asi chci prozkoumat až takhle dozadu. Jo, tady jsou ty teleporty, takže jak ono to bude fungovat, ty, ale potřebuji někoho, kdo má hodně životů. To nejseš ty, ty taky, ne? Někoho, kdo má hodně životů a dobrou zbroj. Takže tebe. Pojď sem. Mě třeba znervozňuje, že tady není zeď vidět. Jako proč? Týpek s kulometem, no, půjdeš sem. A to je tak všecko, jako tam budeš koukat a čekat. Ty si nabij, pojď sem, ty pojď sem. A no, už můžem trošičku být ambicioznější. Ambitious. No. A radši si všichni poklekejte. A ty už si klečel, ty klekni, mírně otoč, ty klekni. Přeuložíme. Zase jednou. Dlouhý díl. A? Hopla! Dal celých 160 damage. Kudy, ty ten taky stříš shaderem? To znamená, že se teleportoval nahoru? Asi. Jo, přesně to to znamená. Tak co, tak se teleport... Jo, ty seš supresnutý. Jak to, že jsem z toho nevšiml? Kde to je moje frajerka? Ta. 46 času. To by mohlo fungovat. Ale já začnu tímhle. To je prostě špatně, že tady nejsou ty konce zdí. Tady prostě... To je prostě nic není, tam je černo a to je všecko. A mimochodem, jak to, že on na tebe měl takhle dobrou střelbu? Pojď se. Ty jo, viděli jste, jak proplul tou ohrádkou? Co ty seš, kulometník? Pojď sem, ty, pojď sem, ty, pojď sem, ty seš puškáš. Klekni, otoč, klekni, otoč. Všichni se primárně otočte sem, protože tady víme, že už jeden byl. Ty můžeš být otočený sem. V pět, doufám, že jsem na někoho nezapomněl. Ano. Ještě. Nenech do sebe střílet, ne, zareaguj. No. Haha, on totiž nereagoval tak dlouho, protože měl málo časových jednotek. Doufám, že nekrvácí. Ale to bylo nahoře něco. Ano. Tohle to je ještě trošku zabagovaný. Opla, komandér zlotník. Tak, komandér zlotníku, ty už určitě nepůjdeš dál. 53, ale ty půjdeš dál. Nemáš moc střel. Ha. Aby šlo. Jo, ale... asi chceš dolů.
A já doufám, že to tady funguje jinak než v UFO jedničce, protože v UFO jedničce tam byly výtahy, skrz který se bylo možný střílet ze zhora dolů, tak já doufám, že tady to nejde, že to není jakoby teleport. No, potřebuji někoho, komu zbyde nějaký čas, až vyleze nahoru. Třeba ty. Potřebuji tě trefit, hodně. 55x3 je třeba dobrý. Dělá si ze mě legraci. No. A teďko už máme ucpaný oba dva Ne, tenhle ten může odejít, to je dobře. Takže ty poješ nahoru a vysvětlíš mu to z očí do očí. Doufejme, že tam neotevřou dveře. Tak, tady jsou jedny dveře, tady jsou druhé dveře. Budeme pokračovat tím, že když si ji schováme, dále ty nemáš moc životů a máš zbraň na prd. Ty máš nekonečně málo životů, ty máš sice dobrý život a zbraň na prd. Tak tam půjde rotačák, asi rotačák. Klekni, otoč tam F5. Překvapte mě. Co je 62? Co to je? Dobrý den. Tak ještě, já potřebuji nejdřív zjistit, jestli jich tam není ještě víc nahoře. Ty nemáš nabito, ty. Máš nabito málo. Ty tady otevřeš dveře, no. Ano, je jich tam víc. Takže tady je jeden, tak můžeš na něj střelit líp. Nula, to není líp. Ty máš 14x3. To je dobrý. To nemůžeš supresnout. Kam dojdeš, aby ti zůstalo na střelbu? Dojdeš až sem, což je super. Presnutý taky dobrý. Ale nedokáže už uhnout. A ty nejseš tu presnutý. Ty můžeš zavřít dveře, to proveď. Ty taky můžeš zavřít dveře. A ještě zkusím jako ze spora vzít. Dokážeš jít sem, 42, ne. Třeba sem a střed do něj. 12, jo, ty si klekni, ty, furt jenom 12, 21, nic moc, už to zavři. Taky nějaká změna je ta, něco jako, že ikonka zavírání dveří se zobrazuje jenom, když máte myšlí najeto na ty dveře, což normálně, když jsou ty dveře otevřený, že jo, tak občas se chcete otočit a ono to otevře nebo zavře dveře, což je hrozný. Sniper, asi pojď nahoru. Ty pojď taky nahoru. A ty seš co? No, F5, to už by mělo být dost rychlý. A to je krásný command room, to je úplně... Podle mě to vypadá krásně reálně. Vadí mi to černo takhle v tom UFO. Myslím si, že by tam mělo být třeba shadow, aby bylo vidět, že to je vyplněný nějakou tou slitinou nebo něco takového. Otevři, tak. Vyšlo, je supresnutý. Je supresnutý, to je velmi dobrý, takže tenhle ten tam potom vyběhne a se střelí ho. Ty, mu otevři. Hele, jsou tam dva. Tak je všechny zastřel. Jsou oba supresnutý, to je taky super. To znamená, prostě tam můžeme vyběhnout. Pokud neobjevíme ještě nějaký ufony. 71.
Ale ten má nějakou dost heavy plazmu, co? Tak to bylo dobrý. Dále. Potřeba 48 času. 48. 49. 54. Jak to? 61 už potřebovat. Tak ty můžeš být fakt blízko. Tak pojď takhle. A asi budu chtít toho druhýho zabít. 95x3. Šmaria. Šmaria. Jak to? Stále nula. Na oba. Nula. 20. 56. Šedesát sedm. Takže tam dole jedno štíťáka, který nemá žádný zdraví a druhý štíťáka, který taky nemá zdraví. Tam je nedojdou, ne? Se obávám. Tak jako můžem to zkusit, ne? Oprsa, oprsa. Uložit. Jako, já mám pocit, kolik má životu tenhle týpek? To má 54, jo. Tyjo, tak to asi nepřežije, když mu to tenhle dá pes přímo. Pes 54, 32. 29, tak, zkus to. Ježiš, to je debil. Ještě jsem to quicksaveoval. To prostě není možný. No, tohle je hodně loadovací, mi se bohužel. A já, pořád seš to ty. Takže ty, pojď. Kam to bylo sem? 29. Mně nebude vadit, když se netrefí, ale bude mi vadit, když trefí mýho. Má blok 19%, ne? No, tohle to mi nevadí, se nedá nic dělat. Jo, a navíc on může dost v klidu umřít. Tak uvidíme. Jak to? Tam je ještě někde jeden psion? A ten už panikaří. A, to už bylo konec. A? Konec? No, je to konec. Všechno je excelent, to je dobrý. Co měli? Precision plasma, plasma rifle, plasma pistol, heavy plasma. Všechno, reaktor. Alloys, dobrý, tam jen nějaký tabla. Injured, wounded, injured. A zoufalý, to znamená, já jsem původně myslel, že poletím rovnou na další misi, takže save game. Uložíme to jako XCOM. Určitě to už nestihnu teďko. A taky určitě musím z airstrikeovat nějaký věci. Airstrike jeden. Ne. Tohle to si ještě počkám, ještě přeuložím to XCOM. Tady určitě nemám šanci. Ale uvidím. Uvidím, jak to půjde se sestřelováním. Tak. Můžeš na tebe něco poslat? Hele, mám kondory v Austrálii. Já nevím, co to je za UFO. 18, to znamená, že ho nejsem schopen dohonit. Hele, op. Escape to space. Nic se nedá dělat. Ale. A já teďko potřebuju převybavit zase tyhle lidi. Charlie, pryč. 71. Pryč. 82, 57, ty plavo jsou všichni tak mrtví. 82, se nedá nic dělat. Tak, chybí mi dva shieldové dokonce. Tak to je výborný. Jeden shield, equip default. Je to tam. Rovnou běž.
Chybí mi ještě jeden štít. Kurták, no tak to je jasný sniper. S tím, že tady můj sniper co? Ty můžeš dělat úplně cokoliv. Úplně cokoliv. Ty rozhodně nebudeš sniper teďko, ty budeš třeba... Ty můžeš být ten štít, co? Change roll tu štít. Nemáš na to brnění, to se vyřeší. Kurtágu, ty budeš sniper. Pošli ho tam. Je někdo tady z vás? Ja. Ty pryč, ty pryč. Ty... No to... Co nemá? Nemá pistolku? Ty pryč, ty pryč. Ty equip. Avry. Bunin. Vybavený. Sniper vybavený. Shield. Dobrý. Heavy weapon. Super. Rifleman asi dobrý. Chybí mi jeden rifleman, jeden asaulták. Asaulták musí mít hodně času. Co? To je hodně špatný. Já asi budu muset začít vyvíjet nějaký nový panáčky. Jakube Horáku. Budeš nový asaulták. Pojď Charlie. A poslední se říká Rifleman? No, jedno nějaký aspoň trošku schopný Rifleman. Jo, to vypadá dobře. Ty budeš... Rifleman, ale nemáš tu rifle. Protože ji asi drží někdo... Cože? Shield... Rifle, sniper... Shield, heavy weapon, rifle... Jo, takhle, já mám totiž jednoho riflemana bez... Bez tyhletý laserový. Aha. Ještě nějaký věc. Ty blá, toto taky unese tunu. Tak určitě toho nepotřebujeme tunu, místo toho si radši vezmu další medivák, medipák. Třeba tak. Hehehe, telegrace. Baťoch plný výbušněny. No a tebe chci v letadle. Takže, vezmu to od spodu. První věc, jestli jsou přetížený, nejsou. Myslím si, že mám mít 4 nebo 5 Wolf armoru. 1, 2, 3, 4, 5, to je dobrý. Podívám se, jestli mi náhodou nepřebývají nějaký laserový zbraně, ne. Unassigned. Teda, já. Taky ne. Asi dobrý. Já mám takový potřebu potřebovat ještě jednoho nebo dva panáčky. A taky si nejsem jistý, jestli náhodou někoho nenajímal už. Tyjo, takový zoufalci samý. Tenhle ten je relativně slušný, nebejt toho, že má úplně nulovou přesnost, tak to by mohl být záložní asaulták. Dejme tomu. Uložit, přeuložíme X,2. Poletíme, poletím na Pluto. Steady medium intercept. Charlie. Launch. Uvidíme, jestli se zvedne, nebo jestli zmizí, nebo něco. Zrada. Všichni na něj. Ty ne, protože asi moc rychle. Ty. Ne. Jo, Charlie jsem chtěl. Novej cíl jsem. Ty. Tail until overland. A teďko si tě engagenem zase ručně. Náhodou celkem schopně se otáčí tohleto UFO, co? Já jsem ještě nedávno měl pocit, že je úplně neschopný. Ale ono není neschopný. Ale tak, to je ono. V tuhle chvíli přestaň
přestaň dělat tohle, zpomal. Ježišmarja, ty máš hrozně špatný otáčení. Hehehe. Přesně ona, to je. Přesně ona. Přesně ona. Tak. Já to uložím, protože to pro mě vyšlo výborně. A myslím si, že příště dokážeme udělat obě dvě ty crash sajty. Změna financování 89 tisíc, nějaký peníze mám. Myslím si, že tady v Jižní Americe jsem schopný začít dělat ty radary. Myslím, že jsem je tam nezačal dělat. Že? Nezačal, to byla chyba. Budu tam chtít dva hangáry pro začátek, budu tam chtít radar minimálně jeden. Máme tam dva, si dopřejeme. Tak, to je celkem dobrý. Tady ta Afrika, ta by možná ještě chtěla zvětšit trošku radar. Austrálii bohužel jsem postavil hned ve měsíc. Kdy skončilo jí financování. Tak já přiletím na crash site a podívám se a tam to uložím. Excellent. Communications array. Super. A ty máš 3 dny. Hele. Tak ještě nějaká novinka. Rychlost 2800 km. Jinak řečeno, tohleto letadlo dožene všechny moje letadla. Akcelerace nějaká velká. Ale moc se... To je zajímavý, moc se neotáčí. Co? 9 stupňů za sekundu? Ten má 14, ten má 4. Jo, landing ship, to je tohleto, proti čemu jsem teďko hrál. A to se otáčí, to ten se otáčí úplně nekonečně rychle. No, 9 stupňů není moc dobrý. Ano, air superiority. Je schopný rozstřílet kondora na cimpr camper. Má reaktor v každém křídle. Haridan, hele. Taky mají haridany v kokpitu. To jsou takový ty týpci, co jsou taky nějaký ty jejich inženýři, že nejsou moc schopný bojově, ale jsou fakt chytrý. Jo. To je asi všecko. Žádný nový výzkum. Tak, začneme misi a tím skončíme. Zase možná vylezu trošičku z UFA. A zase v noci, já ani nemám rozmístěný. Tady je konec mapy, tady je konec mapy. Začneme tím, že štíťák vyleze. Třeba sem vyleze. Dále Puškin. A tak. A tím to skončíme. A uvidíme se příště.